To dělám opus. Si ho natáčel ze začátku do píče, To je nejzajímavější. Když to nemá cenu. Ticho. Máš je tady za chvíli. Holka, se mnou nic neudělají. Kdyby tě dali na to, kdyby tě dali na to. Já mám 12,5 let tělevo přes... Dobře. Kundo, prašiva. Píčo. Já musela prachy a mě neseberou. A já tě rozsekám tam. A to se Poláčková posere. Ty vole. To bylo jak to, ty vole, z nějakého filmu. No z kameňáku, že jo? Ale jako, jak to Víte, řekl. co to je nejhoršího? Udává lidi, ty mě udáváš. To víš, jo? Tak si takhle tady stojí a on si píče. Jak to máš ráda ze zora dolů, nebo ze zadu, nebo dokola. Já si taky počkám. Já v životě neutíkám. V životě. Ty kondo. Já jsem všecko. To je vidět. Jsem daleko krásnější, než jsi ty byla. Jo. Ty To prašivko. je vidět taky. Ty prašivko. Zavolala si je, teď se namaluju. Tady si to sem dám, hoši. Tady si vemu berli. My jsme dívky. Teď se u toho, to je jedno. Zavolala si, no tak si zavolala. Jak to beru pesku, jdeme. Taková parodie to. Jak si je zavolala. Já si počkám, muži, já neutíkám. Já to nedělám. Ale mě jako benzovodně někdo mlátit nebude, jenom kvůli tomu, že stají je vyšralej. Že Je. alkoholika mě byl léčí. Jaký alkoholik, to je u tebe alkoholik, ty kundo. to jsou Prašivá. přesně ty alkoholiky. Co si to dovoluješ, to je ožralej. Já jsem úplně normální. No, ožralej. Ty si pak máš taky takovýhle kradený malovátko, ty kundo, prašivá. Já jsem alkoholik. Ať přijede třeba Anton, tamhle přijela bába na vozejku. Teď se upraví. Ty král. To si musíme chodit sedat častěji. Jo. Jo, no. Kam tady chodí je to takový hustý. hlášky. To nevím. A co jste jí udělala? Dala jsem jí facku. A proč? Protože se mi nasrala, dostala facku. Facku je byla. Volala policajty, tak já se upravím. Aby chtěla dobře do vazby. Na kongresu. Ty kundo prašivá. Tak, už jak kde jsou. Halo. Jak obtěžují. Jsem tu dlouho. Chceš ten řepen, kuči? Já mám ho plnej všíto, víš, tak že byste se mohla čapnout. Chytit. To by byla hrůza. No, kde máš? Kde máš? Kundo prašivá. Do ní. Jo, no, takovou fotku. Tak já bych jí rozdala držku už. Tady čápek, neboj se. Neodvezou na to, neznají tady. Co dál potřebuješ? Mrdáka? Já tě osejženu. To bude hrůza. Jak se bude Pryč, ta mrda. Pojď sem, brouko! Babka na vozejčku, ty vole. Pojď sem. Přijela Mercedesem babka na vzejčku. Policie, halo, policie. Lásko, mě ubývá si. Pojď pomalu na těch berlích, zas volá policii. A takový. Hele, udávat lidi a volat policii, to se ti vrátí. Nebo. A mlátit lidi taky, ne? Když jsi mě nasrala, tak jsem ti dala fackou. Ano. Hraješ chytro, jsem ti dala přes držku, přes vývané. Já, kdybych měla dát pár patek každému, kdo mě sere. A co myslíš, jako že řekne policie? Tu bych jí hnedka dala facku. Samozřejmě si dala. Jo. Jde blíž. Nejde, že se bojí. Já bydlím na 7. větvi. Ty jsi To dobrý.
Není. Libový, sluší. No, o tom. Hele, milostivá. Milostivá, to říká moje babička. Vždycky je milostivá, uklid si ten bordel. To ano. No, zavolala. No tak, o co jde? Co potřebuje dál? Potřebuješ mrdání do se tu zpívá. Ty krávo, takový urážky. Vole, krávo, prašivá blázně. Půjčte mi malovat. Já se namluvím. Já nemám. Máš nějaký? Já v sebe nenosím. Já se to nenosím. Ale jedno. Se musíte zdat, jestli má nějaký malovátka. Kočka. A furt na to má. Hele, ty budeš 60 let. 60 let. Takováhle. Volá polce. Tak když volá. Já jsem zamilovaná. Zblázněný. To je láska takzvaná. To je k zbláznění. Já ho miluji. A miluji Vysočanskou. Já taky tu hlavičku. No kde jí máš tu policii, halo? Pojď, zamrdáme si tady v prostí. A on porá čeká, že co přijde. Nějaký nejedou. Nejedou. Nějaký nejedou, halo. Přijde Anton. A já mám zlatý nechci, aby mě náhodou nechtěl useknout. To byla hrůza. Mám zlatý, jo. Pojď sem, ty kundo prašivá. To je hrozně namyšlená, ale. No. A co